Čau lidi, vítám vás u mého druhého videa. Takže, promiňte, jsem trochu nemocný. A já jsem si zapomněl předtím ještě zpracovat. No, takže trochu jsem kopal. No, takže tady jsem trochu našel suroviny, ale šel jsem jeskyní. Potřeboval jsem trochu víc uhlí. A šel jsem jeskyní, takže to dělat budeme asi těžit. Já tam doskáču. Ještě doplňuji, že to je gameplay. A Minecraft je totiž vždycky gameplay. Že Minecraft se nedá dohrát dokonce. Myslím trochu to. Takže kde máme dřevo? Takže se asi budeme stěhovat. Mám trochu lagy, mám 4 FPS, takže já si podám na rychlou. Rychle si podám na rychlou a co je tohle? Tady je docela pěkná rokunka, jsou tady stromy. Kurňa. Jo. Už ani neumím mluvit. Na tuhle sérii bude 5-6 partů, co mě. A asi se vydáme těžit, vydáme se nejdřív hledat strom. To se položím. Dlouho nebylo video. No. Týden nebylo video, navíc. Nebylo video, protože jsem měl problémy s natáčením s tím programem, jsem měl problém. Kurňa. Protože jsem měl problémy s natáčením a hlavně škola. A blíží se teda pololetí, brzo bude zvětšení. Doufám, že teda vůbec tady nevidím žádný uhlí. Uhlí. Strom. Ano. Se kterou se asi uhlí těšit nedá, co? To bylo dobrý. No. Takže. Pořád mi to klesá na 4 FPS, mám strašný lag. A lagy nemám rád. Napište mi do komentářů, kdo z vás využívá lagy. Třeba jeden můj kámoš využívá lagy na to, aby nenatáčel videa. On se potom totiž na to vymluví. Ale mě lagy nezajímají. Zajímáte vy. No nekec, já jsem našel strom, ale nenašel jsem cestu dolů. Jau.
Ne, no tak to se dá dělat, no. To dřevo nemám rád. Schválně mi napište do komentářů, jaký dřevo nesnášíte, jaký dřevo nesnášíte, přímo nenávidíte. Takže, klasický kapitátor. Jo, po tomhle gameplayové série budeme točit takový můj balíček modů a nechte se překvapit. Ten mod nepřidává vůbec žádný item. To je vlastně jeden mod, no, ale ten mod jsem vyrobil já a je naprosto super. Teda podle mě. Fakt. OK. Akorát více dobrý. A teďka vůbec nevím, odkud jsem přišel. My se ztratili. Já najdu cestu zpátky domů. Nebo takhle najdu, musím najít. Prostě dobra. Já jsem ale parkourista. Já umím takový parkour, že byste si to udělali. Já teďka fakt vůbec nevím, na to, kde bydlíme. Nevím teda, jak se dostanu nahoru. Ok, už to asi. To bylo dobrý. Domůčanky. No, takže já to horu obejdu. To bude asi jistě. No a neříkej, že tady chci dokonce bydlím. Bohužel ne. Ok. Takže jsme se ztratili. Takže já mám nápad. Já to teďka stopnu a vrátím se sem, až najdu svůj baráček. Takže střih. Takže jsme tady. Trvalo mi to asi. Sorry, nejsem zpátky. Kurně, mám takový. No, omlouvám se, ale musíme video ukončit z důvodu malého nedopatření. Mám vybitý počítač. Ale nebojte se, já to napravím. Asi to bude další video. Slibuji. Víte co? Za omluvu těch partů nebude 5, ale 6. Tak, čím